pokud někdo je proti míru, tak je to člověk možná až duševně poškozený. Nakonec, když se poslechnete a baví se spolu Ukrajinci u nás, tak zjistíte, že se baví rusky, nikoliv ukrajinsky. Jako protihodnotu však požadoval záruku, že se NATO poté nebude rozšiřovat dále na východ. Obyvatelé Doněcka a Luhanska bojí již 8 let doslova o život. Takže skutečně Rusko se stalo obětí sprostého podvodu. Dobrý den, dnes ve studiu opět po delší době vítám Martina Kollera. Ahoj Martine. Ahoj a zdravím všechny. A my se dnes společně podíváme do historie, protože mainstreamová média nám konflikt na Ukrajině prezentují jako něco, co se zde stalo náhle před rokem a přitom ten konflikt tu trvá už několik let a jeho počátky sahají až do hluboké minulosti. Martine, co máš pro nás nového? No tak nového, ono to chce v podstatě shrnout tu realitu nějakým způsobem, aby tady nedocházelo ke klamání veřejnosti s cílem vlastně vytvářet tady válečnické nálady, vytvářet tady nenávist, ať už proti komukoliv, ať už proti Rusům, ať už proti Ukrajincům, ať už proti komukoliv jinému. Je třeba skutečně hledat styčné body, je třeba hledat mír, je třeba hledat pravdu. Mě svým způsobem inspirovala kniha dnes již zesnulého, tedy bývalého amerického prezidenta Jimmyho Cartera, Život ve víře, a tam jsou docela zajímavé poznatky. Jimmy Carter se svojí ženou založili takové centrum napojené na různé odborné organizace s cílem prosazování míru. A já bych připomněl i některé jeho myšlenky. Za prvé, konflikty a války příliš často vznikají ve chvílích, kdy nebereme na vědomí názory ostatních a nedokážeme diskutovat o rozdílech. To je podle mého názoru naprosto zásadní otázka. To vidíme v českých médiích, které nediskutují, ale valí do nás válečnickou propagandu. No a potom tady máme další ze závěrů tohoto pracoviště. Při každé politické, vojenské, morální nebo duchovní konfrontaci před vypuknutím konfliktu je nutno podniknout čestný pokus o odstranění rozdílů. Znepřátelené strany mohou ve většině případů, i když ne vždy, nalézt dostatek styčných bodů, aby se zabránilo násilí a lidé mohli žít vedle sebe jako sousedé, třeba že s různými názory. K nezbytným předpokladům však patří touha po míru, dostatek úcty k oponentům, ochota přehodnocovat vlastní přesvědčení a politická odvaha k prosazení kompromisů. Já jsem toho názoru, že toto by si asi měli číst mnozí politici NATO EU a rozhodně tedy naše vláda, která se předvádí zcela opačně, a mohli by si to přečíst i mnozí pracovníci našich médií. Ušetřili bychom si asi hodně problémů a já jsem toho názoru, že pokud někdo je proti míru, tak je to člověk možná až duševně poškozený, který by zasloužil někde zvláštní péči, protože mír znamená šetření životů, šetření majetku a tak dále. Takže jsem toho názoru, že mír je třeba prosazovat, podporovat a nenechat se uštěkávat válečníky, kteří chtějí vlastně buď získávat něco pro sebe, anebo dokonce válčit v cizím zájmu a v cizích válkách. Teď dost často se objevuje v médiích slovo chci mír, že jsme jako my, co chceme mír, chci mírové. A dost často je to zmiňováno v souvislosti s tím, že vlastně pro nás mír znamená to, že Ukrajina prohraje. No, to je právě chyba. Jak ty to vidíš? No, já to vidím tak, když se podíváme na různé dokumenty, ať je to Listina základních lidských práv a svobod, ať je to smlouva NATO se svými 10 body, ať jsou to dokumenty Evropské unie, tak vlastně všichni říkají to té, že by tedy neměla být válka, měl by být mír, měl by se prosazovat, a najednou teda v našich médiích někdo tvrdí pravý opak, já se ptám proč. Já jsem toho názoru, že každý by měl mít právo na jaksi místo, kde žije, a žít tam v klidu a v bezpečí. Nevidím důvod, proč by mír měl znamenat porážku Ukrajiny. To znamená to, že Ukrajina tedy nějaký válečnický stát, zločinecký?
Já doufám, že ne, no i když vidím tamnější vedení, tak bohužel se nemohu zbavit dojmu, že to je fašistický stát, protože jestliže někdo podporuje a oslavuje fašistické tradice a zločiny, které jsou nepřehlédnutelné a nepopiratelné, no tak podle mého názoru je to fašista. A co je fašismus? Fašismus je přece organizovaný zločin. Fašismus je teror, fašismus jsou vraždy, je to nenávist rasová, je to nenávist etnická, jsou to etnické čistky, loupeže, násilí, zlodějiny a většinou na tom také někdo vydělává. Takže fašismus to je velká politická špína a je to typický příklad toho, jak vypadá moderní fašismus, je právě Ukrajina. Bohužel nad tím trpí většina ukrajinských obyvatel, zatímco úzká skupina na tom vydělává, případně nechá vydělávat jiné lidi. A to je podle mě naprosto špatné, zvrhlé, ne-li zločinné. Když se podíváme na situaci, no tak na Ukrajině je zhruba polovina nebo něco více než polovina lidí, kteří tam byli v roce 1991, když došlo k rozdělení Sovětského svazu. Proč ti lidé odešli? No protože nechtěli žít jako otroci ve fašistickém státě. Jako ta, když se podíváme do historie, no tak uvidíme řadu podobných problémů a můžeme začít, řekněme, spíš tou modernější historií, to znamená první světovou válkou. Ona vlastně, Ukrajina jako taková nikdy jako stát neexistovala. Existovala Kyjevská Rus. Neznamená to, že si Ukrajinci dneska nemůžou utvořit vlastní stát, já jim to právo rozhodně neberu, naopak. Jestliže toto právo má každý, snad jediný národ, který nemá svůj stát, pořádně jsou Romové a taky by se ho zasloužili. Izraelci získali svůj stát po 2000, více než 2000 letech znovu. Takže ano, já jsem pro to, aby měl každý svůj stát, jen bych připomněl, že z tohoto hlediska je důležité právo národu na sebeurčení. A to ku podivu tedy na jedné straně Ukrajinci požadují nebo i požadovali vůči Rusku nebo Sovětskému svazu později, ale nechtějí ho poskytnout jiným. Ptám se proč, vždyť podle práva národu na sebeurčení v roce 1918 až 1919 vznikla řada států, třeba Československo, Polsko, Jugoslávie, Litva, Lotyšsko, Estonsko, Finsko. Zde bych připomněl, že ta Litva, Lotyšsko, Estonsko a Finsko vznikly vlastně na základě toho, že tehdejší Sovětský svaz, nebo přesně řečeno Ruská sovětská federativní socialistická republika, tak se to jmenovalo původně, umožnila vlastně odchod těchto národů na základě práva na sebeurčení. Ukrajina vlastně poprvé se reálně stala státem v rámci Sovětského svazu, nebo teda té Ruské federativní a tak dále, republiky. Předtím to byla vlastně kolonie Němců, kolonie Rakušanů, kolonie Poláků. Proč ta nenávist vůči Polákům na Ukrajině? No, protože se tam chovali naprosto příšerně v době, kdy existovalo vlastně polský stát. Potom byl polský stát rozdělen na 3 části mezi Rusko, Německo a Rakousko. No a Ukrajinci v podstatě byli v naprosto žebráckém postavení. V jakém postavení byli Ukrajinci v době, kdy Polsko zabralo polovinu Ukrajiny v roce 1921. Takže taková je realita a nemůžeme se divit různým animozitám a tak dále. Ty animozity, když o nich mluvíš, tak bych chtěl připomenout, že minulý týden, když byly oslavy, nebo oslavy, spíš připomenutí tedy toho prvního výročí začátku speciální vojenské operace, tak u nás jsme na těch demonstracích ukrajinských viděli ty symboly jako prapor Azov, pravý sektor, zpívaly se různé věci, dokonce tam byly pronášeny různé pozdravy a tak dál. Nemáš trošku obavu z toho, že se to začne tady fašizovat díky těm příchozím, kteří možná jsou no, na straně ono to tak v podstatě je. No, já bych k tomu přečetl paragraf 403 odstavec 1 trestního zákona. Kdo založí, podporuje nebo propaguje hnutí, které
prokazatelně směřuje k potlačení práv a svobod člověka nebo hlásá rasovou, etnickou, národnostní, náboženskou či třídní zášť nebo zášť vůči jiné skupině osob. Za to je pachatel ohrožen trestní sazbou od 1 roku do 5 let. To jsme v podstatě u definice fašismu, o kterém jsem tu mluvil. Fašismus není nic jiného než terorismus, násilí a organizovaný zločin. A prapor to bohužel Azov vidíme. Prapor Azov ten byl definován jako nacistický prapor, že jo? I pravý sektor má prvky. Ano, a můžeme si připomenout tu ostudnou oslavu v Plzni, proti které vlastně nebylo zakročeno, že to byla jednoznačně fašistická oslava, přesně podle toho, že tam byl oslavován člověk, který byl organizátorem genocidy, organizátorem čistek etnických, můžeme si připomenout tedy zpětně tu historii, že tedy Ukrajina vlastně vznikla poprvé reálně v rámci Ruské sovětské federativní socialistické republiky. V té době tam byly dva takové pokusy, což bylo vláda Skoropadského a vláda Petliury, kteří jsou svým způsobem označováni jako ukrajinští patrioti, ovšem realita je taková, že oba v podstatě to byly slouhové buď Německa nebo Rakouska a Ukrajina byla surově drancována a Ukrajinci zneužíváni jako otroci. To je nepopiratelný fakt. Nakonec vlastně hlad na Ukrajině, což bylo něco dříve neslýchaného, poprvé začal tím, že Ukrajina byla doslova vydrancovaná německou a rakouskou armádou. Můžeme se potom bavit o tom hladomoru v době stalinské vlády. To je realita, skutečně ten hladomor byl, ale nebyla to podle mého názoru jenom specialita Ukrajinské republiky, to též jsme viděli v Kazachstánu historicky, to též bylo v Povolží, hromadně umírali děti i v Moskvě. S velkou pravděpodobností to nebyl teda jenom nenávistný počin ze strany Stalina, konkrétně vůči Ukrajincům, ať už je teda měl rád nebo ne, připomenul bych, že i kolem něj se pohybovali různí Ukrajinci a tak dále. Ale důležité je, že proč vznikl vlastně ten hladomor. O tom se nikde nemluví. Stále se omílá, že ho zavinil Stalin ve své nenávisti k Ukrajincům. Těžko posoudit. Nikde není zaznamenáno, že by Stalin mluvil proti Ukrajincům. Nakonec i v době jeho vlády byla Ukrajina vlastně po Rusku druhým nejdůležitějším státem tehdejšího Sovětského svazu. Měla vlastní vládu, vlastní ministry, měla dokonce i vlastního ministra obrany mimochodem. Je zajímavé, že v době toho hladomoru měla Ukrajina největší podíl potravin na hlavu v celém tehdejším tedy Sovětském svazu. A hladomor tedy byl zaviněn vlastně třemi faktory. Za prvé tím, že část potravin byla rozkradena. Za druhé tím, že docházelo k brutálním rekvizicím potravin tehdejší teda ruskou sovětskou armádou. No ale za třetí ještě je tady další věc. Tam byla vlastně, ty rekvizice byly na základě toho, že někteří zemědělci se bouřili právě proti tomu, že by měli odevzdávat část své produkce ve prospěch státu. Situace je daná tím, že se z těchto potravin se živily průmyslové oblasti, to je první věc, které zase těm zemědělcům dodávalo různý materiál, počínaje pluhy a nádobím do domácnosti. A za druhé, tam byl poměrně zásadní problém, že Rusko splácelo technologické komplexy, tedy hlavně továrny, které objednala tehdejší vláda, a ty dlouhodobě splácelo zlatem a různými cennostmi. Jenomže Britové v době, kdy tedy vznikla ta, nebo přesně řečeno před dobou, kdy vznikl ten hladomor, odmítli přijímat platby ve zlatě a vynutili si platby obilím. No a to znamená, že Rusko, pokud nechtělo ty, nebo teda Sovětský svaz, tedy přesně řečeno, pokud nechtěl ztratit ty zakázky, tak musel vyvážet obilí. No a díky tomu došlo k tomu drancování.
To byl první problém. A další problém byl, jak jsem uváděl, teda konflikt těch zemědělců, kteří nechtěli se stát členem kolchozu. Ono se dneska o tom kolchoznictví mluví jako v něčem vražedném. Já bych upozornil jednu věc. Kolchoz je vlastně zemědělské družstvo. Zemědělská družstva se v civilizovanějších zemích vyskytovala už v 19. století. Třeba i v Rakousko-Uhersku byla různá družstva, nejenom zemědělská, výrobní a tak dále, takže to není žádný nesmysl vymyslený bolševiky. To je poměrně funkční záležitost a v podstatě se to dá označit jako malá akciová společnost, kde má každý člen podíly a je placen za svoji práci. Asi nejvyšší úrovně to dosáhlo v Izraeli, kde se teda tato družstva jmenovala kibuc. To je jenom jako pro informaci, proti čemu se ti zemědělci bouřili. Oni se bouřili vlastně proti mechanizaci a systémovosti a chtěli stále orat někde s jednou kravkou a dřevěným pluhem. Takže ten odpor byl v zásadě nesmyslný, nemělo to hlavu a patu a musíme si položit otázku, proč a kdo je vlastně poštval proti modernějšímu systému. Ani dneska, když se podíváme, jak funguje zemědělství, no tak buď jsou to velké výrobní podniky, které v podstatě Stalin kopíroval ze Spojených států, což byly vlastně ty sovchozy. To, že to Rusové dokázali spackat, nebo že špatně pěstovali některé produkty tam, kde by je pěstovat neměli, nebo že si neudělali pořádek v odvozu, řekněme, výsledných produktů. To je věc druhá, ale myšlenka byla v zásadě správná. Vlastně jak Lenin, tak Trockij, tak Stalin prosazovali systém, který kopírovali ze Spojených států. Rozdíl byl vlastně akorát v tom, komu co patřilo. Ale každopádně tedy ten hladomor byl na Ukrajině, byl v Kazachstánu, byl i v Povolží, ale byl zaviněn, jak jsem již uvedl, tedy mimo jiné a z velké části tím, že Britové odmítli přijímat platby ve zlatě. Takže mluvili se o tom, že Stalin chtěl obzvláště a speciálně vraždit Ukrajince, tak se obávám, že to asi cílem nebylo, ale bylo to bohužel výsledkem tehdejší politiky, že Ukrajinci možná měli největší lidské ztráty z hlediska toho hladomoru. No, ten se samozřejmě dneska politicky využívá. No, a když se podíváme ovšem na vývoj na Ukrajině, tak tam byla velká industrializace následně. I za to obilí, za které tedy trpěli Ukrajinci a umírali. A podívejme se dál na druhou světovou válku. Je to otázka opět ukrajinského nacionalismu, reprezentovaná především Stepanem Banderou, ale i dalšími, Suchevičem, Melnikem a podobnými individui. Tito lidé reprezentovali, řekněme, menšinu ukrajinského obyvatelstva. Je to jednoduché. V době druhé světové války se vlastně na německou stranu postavilo podle odborných odhadů v publikacích asi 130 tisíc Ukrajinců, což je v podstatě zanedbatelná menšina z hlediska tak velkého národa, i když jich nebylo 47 milionů jako v roce 1991. Ale každopádně zanedbatelná menšina. Tito zločinci páchali zločiny všeho druhu na Rusech, na Ukrajincích, na Židech, dokonce i na Češích. Můžeme si připomenout masakry především v roce 1943, kdy vyvraždili asi 150 tisíc Poláků. Polský se jim to prohlásil za genocidu. Nikdo si to netroufl zpochybnit mimochodem. Takže tito zločinci nakonec, když bylo Německo poraženo, tak odtáhli z Němci a člověk by tedy řekl, že když byl ten Sovětský svaz tak špatný, že bude následovat hromadný útěk ukrajinského obyvatelstva před Rudou armádou. Nic takového se nestalo. Rudá armáda byla vítána ukrajinským obyvatelstvem jako osvoboditelka od okupantů. No a zločinci, ať už to byli teda ti, co páchali zločiny v terénu, nebo dozorci z koncentračních táborů německých, no tak ti, pokud se jim podařilo utéct, no tak odcestovali většinou do Spojených států, ale hlavně do Kanady, kde je vlastně jejich největší koncentrace.
A tam celkem v klidu přežívali. Bandera, který je zodpovědný za vraždy a genocidu a holokaust na Ukrajině, byť sám nikoho nezabil. Ale tady můžeme připomenout, že Hitler také nikoho nezabil a velký šéf koncentračních táborů Himmler, když ho pozvali, ať se podívá, jak se vraždí Židi, a dostal kusem mozku na svůj elegantní kožený kabát, tak se z toho zhroutil. Protože možná nezabil ani nějakou slepici ve své slepičí farmě, když fungoval v tomto oboru, než se stal velkým podvůdcem ve Třetí říši. Takže situace byla taková, že zločinci uprchli. Byl tam určitý odboj na Ukrajině, který byl podporován ze Spojených států. Mimochodem, to je důvod, proč vlastně Bandera nebyl stíhán jako válečný zločinec. Což je samo o sobě nepochopitelné, protože v roce 1941, 22. června, se útoku na Sovětský svaz v rámci německých ozbrojených sil účastnilo 17 000 ozbrojených ukrajinských nacionalistů. Ti vlastně vytvořili pak ten základ těch 130 000 zrádců, zločinců a bojovníků proti spojencům. Já bych jenom některým méně vzdělaným připomněl, že Sovětský svaz byl tehdy členem protifašistické koalice. Že tedy jaksi bojovalo se proti Německu, které bylo vedeno fašisty, přestože členy NSDAP bylo na nejvýš v některých oblastech 17% obyvatel. Takže ani každý Němec nebyl nacista a fašista, stejně jako zdaleka ne každý Ukrajinec. Jen bych připomněl, že Ukrajinci dostali 600 řádů hrdiny Sovětského svazu a miliony Ukrajinců bojovalo v rámci Rudé armády proti Německu a jeho satelitům. Takže ten základ fašistický v ukrajinském národě není a ukrajinský národ má samozřejmě právo na to, aby si žil sám a svobodně. Ale na druhé straně jsem přesvědčen o tom, že Ukrajinci by měli totéž přát jaksi svým spoluobčanům, kteří žijí na Donbase, v oblasti Luganska a na Krymu. A tam je podle mě zásadní problém, protože po rozdělení Sovětského svazu, kdy vlastně se Ukrajina otrhla, stala se z ní v roce 1991 nezávislý stát, tak se tam vrátili vlastně ti fašističtí zločinci především z Kanady a do značné míry tam převzali moc. Spojili se vlastně s bývalými komunistickými nomenklaturními kádry, které ovládly pole a začaly tam vytvářet vlastně uměle jakýsi národ nepřátelský vůči okolí. Je zajímavé, že celý vývoj na Ukrajině svým způsobem připomíná jižní Vietnam. Když se podíváme na dějiny vietnamské války, tak zjistíme, že jižní Vietnam, to znamená po rozdělení Vietnamu na severní a jižní, po ukončení vlastně osvobozenecké války Vietnamců proti Francouzům, se začal vytvářet pod americkým vedením jako jakýsi úplně jiný stát, kde se vytvářela úplně nová identita. V buddhistickém státě vládli vlastně křesťané, velmi úzká skupina křesťanů. Byl tam diktátor Ngodin Diem, který byl vlastně takový zakrslý fanatik, trochu připomínající Žilinského, až na ty fousy. A výsledek celého tohoto vývoje byla národní osvobozenecká válka, kdy jižní Vietnam nezachránil ani milionová armáda plus až 600 000 v jednom období amerických vojáků a nakonec se rozsypal. Takže tady je vidět, že snaha o vytváření umělých národů a vytváření umělé nenávisti nakonec nedopadne dobře. Já bych připomněl zajímavý fakt, který mi sděloval jeden svědek z Ukrajiny, že už v 90. letech a zvláště tedy od toho 6. Majdanu v roce 2014 docházelo k tomu, že chodili po Ukrajině policií placení provokatéři
a objednávali si v obchodech, v restauracích, na úřadech a tak dále rusky služby nebo já nevím, oběd a podobně. A pokud jim to někdo dal, tak ten člověk byl pokutován nebo dokonce začen a uvězněn. Takže tam se takovýmto způsobem vymítala ruština, přestože vlastně na Ukrajině nikdo rusky pořádně neuměl v té době. Já jsem to popisoval už několikrát, vlastně ukrajinština byla znalostně, řekněme, pracovištěm jenom některých ukrajinských lingvistů, ale jinak se tam všude mluvilo rusky a takovýmto v podstatě teroristickým způsobem se tam prosazovala ukrajinština. Nakonec, když se poslechnete a baví se spolu Ukrajinci u nás, tak zjistíte, že se baví rusky, nikoliv ukrajinsky. Tady se totiž nemusí bát žádných provokatérů a fašistických teroristů, který by je cpali do vězení za to, že mluví rusky. Ale na druhé straně, jak jsem již uvedl, problém je v tom, že na jedné straně přejme Ukrajincům jejich Ukrajinu, ze vším všudy, ale na druhé straně je velmi podivné, že sami Ukrajinci nechtějí přát vlastní zemi těm, kteří nechtějí mluvit ukrajinsky, kteří nechtějí oslavovat fašisty, kteří mají, řekněme, jiné názory, jiné tradice a tvoří zhruba pětinu obyvatel Ukrajiny. Tím dochází konec konců i k porušování základních lidských práv a svobod. To si můžeme přečíst, já jsem si to tady někde našel. Každý má právo na státní příslušnost. Nikdo nesmí být svévolně zbaven své státní příslušnosti ani práva na svou státní příslušnost změnit. A to přesně udělali lidé v Doněcku, Lugansku a na Krymu, že se rozhodli změnit svoji státní příslušnost v rámci za prvé základních lidských práv a svobod, ze kterých jsem citoval, a za druhé práva národů na sebeurčení. A je zajímavé, že se stali oběťmi teroru, vražd a podobně. To jsou prokázaná fakta, nakonec i pozorovateli OBSE, co tam byli, vydala k tomu, řekněme, 3 díly informační takové brožury Ruská federace. Tam jsou nespochybnitelné zločiny, nejhorší je teda ta vražda, jaksi těch, kteří nesouhlasili s fašistickým režimem v Oděse, v domě odborů. To nikdo dodnes ani nevyšetřoval, není o to zájem, tam byly upáleno větší množství lidí zaživa, nikdo to neřeší. Teroristické nájezdy do oblasti východní Ukrajiny ze stran zločinců, kteří se pak stali ozbrojenci různých praporů Donbas, Azov, později teda pluku Azov a tak dále. Takže tady docházelo opakovaně k porušování základních lidských práv a svobod a nikomu to nevadilo. Proč to neřešila Organizace spojených národů? Proč to neřešila Evropská unie? Když se podíváme na dokumenty Evropské unie, charta základních práv Evropské unie, do této Evropské unie chtějí přijmout fašistický stát Ukrajinu, nebo tedy stát Ukrajina s fašistickým vedením, no tak to je v naprostém rozpolu s chartou základních práv Evropské unie. Jeden se nestačí divit, Ukrajina nesplňuje v podstatě žádné z podmínek de facto. To, že si tam něco odhlasují, ale ve skutečnosti je to fašistický stát, kde mají na pomníku banderu, to je stejné, jako kdyby si Němci postavili na pomník Hitlera. To by ku podivu vadilo všem, ale obdobný zločinec může stát na pomníku v Kyjevě. Ono se argumentuje tím, že Němci banderu strčili do koncentráku. To je pravda, ale nebyl tam zdaleka celou válku a byl ve fešáckém koncentráku, stejně jako řada prominentních politiků z dalších zemích, můžu jmenovat rakouského premiéra, italskou princeznu a podobně. Nikdo z nich nikde nelámal kámen v kamenolomu nebo ho nikde netloukli a nehonili do plynových komor. Takže Bandera byl ve fešáckém kriminále, odkud byl v roce 1944 vypuštěn, aby mohl dále řídit svoje zločince. Já bych připomněl
zprávu slovenského povereníctva z listopadu 1945, opakuju listopad 1945, tedy půl roku po válce, kdy se popisuje nájezd banderovců na východní Slovensko, kde vraždili Slováky a Židy, jsou tam jmenovaní konkrétní osoby. Doporučil bych vřele jak tedy ministrovi vnitra, tak propagandistům a přátelům ukrajinských fašistů, plus i některým státním zástupcům a soudcům, aby si tuto informaci přečetli. A těch informací je povícoro, jsou součástí archivů ministerstva vnitra. Takže tady vidíme, že skutečně to fašistické jednání, ty zločiny se táhly ještě po válce a táhly se pod vedením Bandery, který už v té době se schovával v Německu. Martine, když se vrátíme z minulosti trošku do přítomnosti, tak to, že západní mocnosti neustále škrtají zápalkami, že se ten konflikt tam pořád prohlubuje, možná už se rozhořel natolik, že už ani nepůjde ho úplně zastavit. Jak ty vidíš teď tu blízkou budoucnost ukrajinského konfliktu? Já bych ještě doplnil jednu věc, poměrně zásadní, a pak se na to vrhnu. Vlastně na Ukrajině se řeší čtyři základní otázky. To je už zmíněné právo národů na sebeurčení. Potom je to otázka lidských práv. Potom je to tedy už také zmíněný fašismus. Ale potom je tu ještě jedna, ta poslední, kterou chci zmínit. A to znamená, je to otázka lidé versus území. Když tedy si vezmeme problém především oblasti Doněcka a Luganska, jak ho tedy kdo chce řešit? Ti lidé tam se rozhodli odejít z Ukrajiny, rozhodli se stát občany jiného státu v souladu s listinou základních lidských práv a svobod, v souladu tedy s chartou OSN, a ku podivu jsou prohlašováni za teroristy a zločince. To je stejné, jako kdyby někdo prohlašoval za teroristy a zločince naše odbojáře za první světové války, za druhé světové války, ale v tom případě se musíme ptát, jestli my sami nejsme fašistický stát, protože za zločince a teroristy prohlašovali naše odbojáře právě němečtí okupanti za druhé světové války. A řekněme, ta terminologie se začíná značně podobat a musíme se ptát, kde je právo, kde je spravedlnost, kde je realita, kde jsou platné zákony. A když tedy jsme u toho lidé versus území, no tak tady je vlastně, jsou možná pouze dvě řešení. Buď OSN, USA, Evropská unie uzná, že lidé, kteří chtějí žít jinde, v jiném státě, mají na toto právo. Ostatně oni všichni mohli přece opakovaně prosazovat, aby se udělal plebiscit a referendum na tomto území. Místo toho prosazovali vraždění a válku a podporu různých fašistických ozbrojených formací vedoucích teror. Dále, a když tedy prosazují toto, no tak výsledkem by bylo co? Že teda bude několik milionů občanů, bývalých občanů Ukrajiny, dnes občanů Ruska, budou tedy vyvražděni, vyhnáni? A toto podporují jaksi OSN, NATO a Evropská unie? Kam jsme se to dostali? Kde je charta OSN? Kde je charta základních práv Evropské unie? Kde jsou základní lidská práva a svobody? Kde to tedy jsme? Nestáváme se nakonec my bandou fašistů, kteří odmítají a ničí všechno, s čím nás tady krmí 30 let. Já si vzpomínám, že nás tady listinou základních lidských práv a svobod masírovali v masmédiích pomalu denně. Dnes o tom neslyšíme, no proč asi? Protože k ním dochází ze strany fašistického režimu a tento režim má podporu ze strany OSN, NATO a Evropské unie. Jak je toto možné, kam jsme se to propracovali, kde je právo, kde je zákon, kde je spravedlnost? To vidím jako základní problém. A teď, když se podíváme tedy na ten vývoj, no, já jsem stále jednoho a téhož názoru. Rusko nebude poraženo.
přes všechny problémy, nepořádky, neschopnost evidentní, zlodějinu, korupci, přestože, což já vidím ostatně jako velmi nedobré už to, že Rusko provedlo vlastně útok na ukrajinské území před rokem. Mně se to nelíbilo už tehdy, říkám to zcela na rovinu, protože tím dalo vlastně propagandě NATO, EU a OSN možnost označit Rusko za agresora. Já bych tady zmínil jeden důležitý fakt. Ono totiž mezinárodní právo uznává právo státu realizovat preventivní vojenský úder, pokud je ohrožen. Někdo tomu nebude věřit, ale já připomenu jednu věc, a to je rok 1968, takzvanou šestidenní válku. Izrael zaútočil na okolní státy, protože ty vyhrožovali, že v podstatě zaženou Židy do moře. V Organizaci spojených národů se to řešilo a Izrael měl být označen za agresora. No ale nakonec po velkém jednání, kterého se zúčastnili i naši reprezentanti, konkrétně Miroslav Polreich, kterého jsem měl taky čest znát, bohužel již též zesnulý, tak tam došli k názoru, že Izrael měl právo zaútočit preventivně, protože byl ohrožen, a rezoluce vyzněla tak, že Izrael nebyl označen za agresora. To je vzorové řešení. A to též v podstatě můžeme prohlásit o Rusku, protože tam byly jednoznačně ohroženy téměř genocidně obyvatelé Luganska a Doněcka. A Rusko tedy vedlo preventivní úder. Podle mého názoru celá filozofie toho ruského preventivního úderu byla chybná. Já bych na jejich místě počkal, až tedy Ukrajinci přestanou střílet a vraždit a posílat tam teroristy, nevím co všechno. A počkal bych, až ukrajinská armáda udeří, a pak bych se na ně vrhl. No, Rusové udělali to, co udělali, podle mě to nebylo taktické z hlediska mediálního výsledku. Tak Vladimír Putin říkal, že je-li rvačka nevyhnutelná, je potřeba začít první, a tam se očividně k tomu konfliktu schylovalo. Ano. Předcházel tomu samozřejmě Krym, předcházel k tomu těch 14 000 mrtvých od roku 2014. Ano, pomníček tisíc dětí, že jo, které byly zabity v podstatě ukrajinskými teroristy. To samozřejmě média nikomu nezdělují, my se to nedozvídáme ani na ČT, ani na soukromých kanálech. A to jsme právě u toho, že tady je ta jednostranná propaganda místo informací a místo reálného hodnocení. A v podstatě obyvatelé Doněcka a Luhanska bojí již 8 let doslova o život. To nejsou žádní teroristé, to jsou lidé, kteří se naopak brání teroru. Když se podíváme na tu oblast, no tak zničené jsou prostory Doněcka, Luganska, nikde není vidět, že by tamní bojovníci chtěli změnit režim na Ukrajině, což by byl asi tak základ terorismu. Co je cílem terorismu? Obvykle změna režimu. Ono existuje několik definicí terorismu, které se liší. Není o čem se bavit, v podstatě formou terorismu je podle mého názoru i fašismus. Jenom pro diváky připomenu, že na stránkách pod tímto naším rozhovorem bude odkaz na francouzský dokument, nový, asi hodinový, který přesně popisuje ty události, a dokonce byl i v mnoha zemích Evropské unie stažen. Takže můžete se na něj podívat, je tam s českým znění z titulky, perfektně popisuje i to, co se dělo v Oděse a vůbec tu cestu pana Porošenka a celou tu nacifikaci Ukrajiny. Ano, to je obrovský problém. Za druhé světové války tam bylo těch zločinců 130 tisíc. Já se obávám, že se podařilo těm fašistům, kteří se vrátili v 90. letech s pomocí NATO a EU, sfašizovat víc obyvatel Ukrajiny, než to dokázal Bandera a spol. Je to smutné a je to divné, a nakonec proč to je? Protože stále je tady tendence zničit Rusko, udělat z něho kolonii, vyvraždit část tamnějších obyvatel a hlavně ukrást jeho nerostné bohatství a v neposlední řadě vytvořit hranici na severu Číny a následně zničit i Čínu. A jak teda ty vidíš ten možný vývoj?
No, jsou vlastně tři možnosti. Buď, že teda, jak říkají ty západní politici, že je potřeba teda, aby Ukrajina zlikvidovala Rusko, což se jeví jako naprosto nemožné, nebo ten druhý, že tedy Rusko postoupí, anebo nějaká patová situace. Myšlenky na mír se moc nejeví jako možné v současné chvíli. Ano, jak si Jimmy Carter by zaplakal, když to řeknu na rovinu, nad tím, co se děje. Já jsem toho názoru, že Rusko nemůže prohrát, protože nemá kam ustoupit. Druhou možností by byla genocida obyvatel Doněcka, Luganska a Krymu. To asi připustit nelze. Je zajímavé, že ta genocida by se děla pod prapory NATO, EU, základních lidských práv, OSN a podobně, což je skutečně ilustrativní, kam jsme to dopracovali. Kromě toho, jak si Rusko bojuje o další věc, kterou jsme ještě nezmínili. Rusko chce, aby Ukrajina nebyla členskou zemí NATO. Podle mého názoru je to ideální řešení, protože kdyby Ukrajinci byli neutrální zemí a využívali vlastně sami sebe jako most a transfer mezi Ruskem a Evropou. Nebo jako nárazníkovou zónu. No to snad ani ne, ale skutečně jako most mezi Ruskem, Čínou na jedné straně Evropskou unii na druhé, tak by na to mohli jedině vydělat. Zatím nic nevydělali, mají zničenou infrastrukturu, mají desítky tisíc mrtvých, kolik mají jaksi různých invalidů, kolik mají zničených rodin, sirotků a podobně. O tom je zbytečné se bavit. Bojují za zemi, kde polovina zemědělské půdy patří cizincům. To asi bychom mohli vůbec rozebírat ještě delší dobu. Ale podle mého názoru Rusko nemá kam ustoupit a bude bojovat. Já nevidím jako špatné, kdyby skutečně se zastavili boje na čáře, které jsou dosaženy a jednalo se. Ale je vyloučené, aby všechno zase dopadlo špatně pro Rusko. Rusko si nechalo postavit americké základy na hranici jako základ další agrese. Tady můžeme připomenout opět sliby, které pronesli politici zemí NATO a EU, že se nebude rozšiřovat NATO směrem k hranicím Ruska. To bylo slíbeno už Gorbačovovi a to nebylo dodrženo. Já to tady přečtu. Tady to mám založené. Sovětský prezident Gorbačov, mimochodem knížka Nezákonné války je produktem švýcarského historika, takže žádná putinovská propaganda, žádné putinovské názory, že Putin říká, že Rusko bylo obelháno. Putin říká pravdu. Rusko bylo obelháno docela špinavým způsobem. Sovětský prezident Michail Gorbačov, který v roce 1990 obdržel Nobelovu cenu za mír, souhlasil se znovu s jednocením Německa a jeho setrváním v NATO. Jako protihodnotu však požadoval záruku, že se NATO poté nebude rozšiřovat dále na východ. USA o tom Rusy ujistili. NATO neposílí svou sféru vlivu ani o centimetr dále na východ. Slíbil 9. února 1990 americký ministr zahraničních věcí James Baker v Kateřině sále moskevského Kremlu. Německý ministr zahraničních věcí Genscher již předtím 31. ledna v zásadním projevu na Evangelické akademii v Titzingu prohlásil, že k rozšíření teritoria NATO směrem na východ, to je blíže k hranicím Ruska, Sovětského svazu, nedojde. Tak kde to jsme? Dneska platí i ústní smlouva. Co to byli za lidi, nějací turisti? Ne, to byli přece reprezentanti, vrcholní reprezentanti Spojených států a Německa. Můžeme mluvit i o reprezentantech NATO, protože NATO tvoří z více než 70% Spojené státy a NATO není nic jiného než výkonná ruka zájmů Spojených států. Takže tady máme dva... O té situaci, o které mluvíš, kde se vlastně potkali, a jak jsi říkal, o té ústní smlouvě, kde bylo jasně deklarováno to budoucí nastavení,
tak o tom hovoří ještě další italský dokument a ten najdou diváci také na stránkách, můžou se tam podívat, je tam dokonce i v tom dokumentu záznam, jak to bylo řečeno a to, že to není písemně, tak to snad ani není důležité, když to prohlásí světové velmoci. Že? Samozřejmě. No a tady ještě James Baker v únoru 1990 dal sovětskému ministru zahraničních věcí Eduardu Ševardnadzemu skálopevné garance, že pokud Moskva vysloví souhlas s členstvím sjednoceného Německa v NATO, ani jurisdikce, ani ozbrojené síly NATO nebudou posunuty dále na východ. Co dodat? Takže skutečně Rusko se stalo obětí sprostého podvodu. A teďko se pojďme ještě zaměřit chviličku na druhou možnost rozžehnutí konfliktu, a to je Čína, protože Západ potřebuje kromě ruských zdrojů také čínskou výrobu a produkty a polotovary, které jsou v současné době omezeny. Nevidíš tam i potenciál dalšího možného konfliktu, že by se rozhořel na jaksi dvou místech? No, tady je otázka Evropy, otázka Asie. Vlastně pojítkem mezi Evropou a Asií je vlastně právě ten blok Ruska a Číny. No, když se podíváme na věc ze strategického hlediska, no tak co vidíme? Spojené státy by se rádi vyhly válce v Evropě s tím, že to teda odnese Evropská unie, přesně řečeno ty nové kolonie, což je Polsko, Česká republika, Slovensko, Maďarsko. No, Maďaři nejsou Slovani, že jo? Litevci, Lotyši, Estonci, to taky nejsou Slovani, že jo? Finové, Švédové, to jsou všechno státy v první linii, Rumunsko, Bulharsko. Takže kolonie plus některé další nové státečky, no tak oni vlastně, ty Pobaltici, jsou taky ubohá kolonie mezi námi, co člověk se dozvídá. Já jsem tam byl a máme tam známé, a že by tam jako si nějak pomohli, no samozřejmě pomohli si z toho marazmu sovětského, ale na druhé straně jako bohužel se z nich také stala taková kolonie otrocké zemičky a řekněme základna pro agresi proti Rusku. Takže to v podstatě tu válku proti Rusku by měly odnést tyto země, zatímco nejlépe tedy Německo, Francie, Anglie, aby zůstaly mimo, a Američané zcela. No, Američané se snaží svoji sílu zaměřit především tedy proti Číně, protože z Číny se stává nejenom asijský hegemon, ale i světový hegemon. Vezměme si, že Čína má výborné vztahy v polovině Afriky. Čína získala značnou část světových rezerv různých surovin. No a tím vznikl zásadní mocenský problém. Proč? No, protože Čína je vlastně to, co bylo kdysi Británie, co bylo kdysi Německo, co byly Spojené státy, je to dílna světa. Svět se nedá ovládat pomocí zemi, kde jaksi hlavním výrobním prostředkem jsou služby. To je pitomost, kterou nám tady šířili, že důležité jsou služby v 90. letech, a jak dopadla naše republika po 33 letech, kdy teda jsme nejvíce zprivatizovanou zemí a máme tady hromady služeb, no tak vidíme sami. Jsme na tom v podstatě tak jako ti Ukrajinci, žebrota Evropy. Ono se to vlastně taky týká Ameriky, protože ta byla založená taky na službách a teďko se snaží maximálně přesunovat výrobu nazpátek, protože no vidí, že není den ze dne. Že Čína jim třeba asi možná nedodá to, co budou potřebovat, ale jak říkáš, není to otázka pár měsíců, to je otázka na roky, takže jestliže ten konflikt i ekonomicky vyeskaluje teď v tomto období, tak to se máme možná na co těšit. Ne? No tak samozřejmě, no takhle on s tím přišel, prezident Trump, velmi moudře a rozumně, když volal po návratu amerického průmyslu, jenomže průmysl to je věc dlouhodobé jaksi reality a musí k tomu mít taky ty lidi, nejenom ty stroje. A to oni už dneska nemají ani ty lidi, a navíc mají tedy perfektně rozštvanou společnost, že jo, rasově a tak dále. Takže něco dělat dnešní Americe, to je hrůza hrůz. No a v Evropa, no tak ta si zlikvidovala vlastně školství. Vždyť si připomeňme, že naše republika svého času patřila k evropské špičce, ne-li ke světové, z hlediska školství, a dnes jsme v podprůměru. Opakuju, v podprůměru.
Ale každopádně dneska je Čína dílnou světa a to znamená, že vládne. A to bude těžko změnit a Američané se to patrně v duchu svých hloupých tradic budou snažit změnit násilím. Já jsem stále jednoho a téhož názoru. Spojené státy měly dvakrát v historii úžasnou možnost ovládnout svět bez válek. A to bylo po ukončení druhé světové války. Nechali se v podstatě prohnanými německými politiky nastrkat a Churchillem. Nastrkat do studené války s Ruskem. A po druhé, řekněme na přelomu 80. a 90. let, kdy se domnívali, že ovládnou svět a vytvoří monopolární stát svět a to se jim nepodařilo. A teď máme tedy opět na krku téměř řešení, co dál. Vždycky v historii fungoval systém vyvažování sil. A ten skončil do určitou dobu v 90. letech. Vznikl monopolární stát a výsledkem je katastrofa. Dneska je tady tendence prosazovat takzvaný nový světový řád, což by nebylo nic jiného než globální koncentrák pod vedením amerických bankéřů. Tomu se musíme vyhnout. A v podstatě můžeme to říct na rovinu. Pro nás, i když ať vyhraje kdokoliv na té Ukrajině, to nebude dobré. Protože když vyhraje na to EU, tak nás ten globální koncentrák značky nový světový řád nemine a bude v té drsnější podobě. Když uspěje Rusko, s tím se dá spíš počítat, no tak Rusko za nás bojovat nepůjde, protože my jsme se k němu s prominutím chovali jako hovada. To nezní moc pozbudivě. Ne, nezní. Kdyby se na to rozpadlo, jaký by byl scénář pro nás, jako Českou republiku? To je přece nesmysl. Na to se nemůže rozpadnout, protože ve vedení NATO jsou lidé jako Stoltenberg a podobně. Bývalý levičák, který neumí nic jiného, než posluhovat americkým zájmům. NATO je propojeno 8 základními a dalšími smlouvami dnes už téměř nedělitelně s Evropskou unií, takže Evropská unie není v podstatě nic jiného než děvka na to. Evropská unie je schopná se vojensky postavit Rusku. Já bych připomněl, že Evropská unie má 500 000 obyvatel, Rusko asi 143 miliony. Když se posčítají počty vojáků a počty zbraní, tak zvláště tedy, když se započítá to obrovité Turecko, no tak Evropská unie je v podstatě vyrovnaná s Ruskem s jediným rozdílem, že má menší množství jaderných zbraní. Ty z radosti dodají Američani. V tom problém nevidím. Takže pokud by hrozila agrese Ruska vůči Evropské unii, v zásadě by měla být schopná se ubránit. To, že v Evropské unii je nepořádek, korupce, armády v rozvratu, to je věc druhá. Ona, ta ruská armáda, taky toho moc nepředvedla mezi náma. Jo, ale důležité je to, že je tady to, co jsme mohli vidět už dávno, dávno zase v historii. Připomněl bych vlastně program Meče a štítu. To byla vlastně americká idea, že Evropané půjdou do války, Američané budou jenom teda ty Rusy bombardovat a pálit do nich raketami, takže oni sami se moc nezúčastní. Ono i když se podíváme na počty amerických vojáků v Evropě, tak to není žádná velká sláva. Jo, a je úplně jasné, že hlavní zátěž by neslo Polsko a další kolonie, v horším případě by se muselo přidat Německo a Francie. Ale jako nikdy netvořila americká armáda základ toho, aby Evropská unie byla schopná se bránit agresi. Já dodávám jedno. Rusko nemá na agresi proti Evropě žádný zájem. Agrese se dělá na základě zájmu. To není o tom, že se Putin špatně vyspí. Tak hurá, potáhneme na ty blbce v Evropě. Proč by to dělal? Putin má zájem sem vyvážet energetické suroviny, no my jsme tak hloupí, že se jich zbavíme, takže si je budeme kupovat s americkou přirážkou. Ale to je věc druhá. Ale faktem je, že Rusko není schopno vzhledem k své velikosti počtu obyvatel obsadit Evropu a proč by se mlezli? Co by tu získali? Tady nic není. Evropská unie je v rozkladu. Evropská unie je v situaci, že všechny státy jsou katastroficky zadlužené
Evropská unie rozpadla z hlediska společnosti a někdo by se měl lézt, kdyby nás museli dotovat. Tak Rusko by mělo zájem nám dodávat hlavně různý komodity, které nám dodávalo doteď, jo, energie a dál. Bude dodávat a jak to říkal George Friedman už před mnoha lety, že to nebezpečí pro Ameriku je to spojení Ruska a Německa. Přesně. Když Německo, které je silné v technologiích, by bylo podporováno Ruskem, které zase má zdroje, takže by se mohl vytvořit hegemon a tím pádem by Ameriku to oslabilo. Co pak o to? Ono by to Ameriku odsunulo, protože on by se vytvořil vlastně hegemon Evropy a celé Evropy teda spojené s Ruskem, ale to ještě napojené ještě, na Čínu. Ještě Asie. Tak. A tím pádem by se stalo z Američanů druhořadá velmoc, která by nemohla druhé komandovat, okrádat a vojensky napadat. A v tom tedy vidím hlavní důvod v podstatě té války na Ukrajině. Rozeštvat Evropu a Rusko na život a na smrt, položit tam hromady masa, potoky krve, vytvářet za každou cenu nenávist, nenávist, nenávist. Dneska máte lidi po Praze, kteří jsou tak blbí s prominutím, že říkají, no to máme kvůli Putinovi drahou elektřinu. Přitom my na Rusech z hlediska elektřiny jsme vůbec závislí. Ale tady vidíme, jak ta propaganda nenávisti a rozeštvávání funguje, zvláště tedy samozřejmě u hlupáků. Ale těch je bohužel v každém národě dostatek. Martine, já ti moc děkuju za, nebo střih, nebo uděláme střih, nebo chci tam ještě něco, co chceš tam, máš tam něco? Já myslím, to všechno, že tady jsme to probrali. Jo, dobře. Martine, děkujeme ti za vhled do událostí, ať už minulých, tak možná i těch budoucích. A co na závěr? Světu mír? Tak samozřejmě mír je základ koexistence toho, aby lidé žili. Jestliže chtí lidé umírat, volí válku. Nechme se překvapit, co nám ukáže letošní jaro.